Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. V dnešním díle neobvyklých motocyklů se podíváme na motocykl s nejvýkonnějším motorem, který se dostal do sériové výroby a má homologaci pro běžný silniční provoz. Strůjcem tohoto stroje je Paul Meloni, původně z Austrálie, který začal se stavbou stroje v roce 2008 a celých 7 let zabral vývoj motocyklu a svalovací řízení, než se stroj dostal do sériové výroby. Motocykl nese označení PGM 2.0 litrem V8 a jak název napovídá, jedná se o vidlicový osmiválec s obsahem 1996 kubických centimetrů. Výkon motocyklu činí neskutečných 246 kW při 12 800 otáčkách a je kompletně osazen výfukovým systémem Akrapovič. Motocykl váží necelých 250 kg a jeho cena v přepočtu na koruny činí necelé 3 miliony. Paul Meloni neuvádí maximální rychlost stroje a při oficiálním představení motocyklu přítomným novinářům pouze sdělil, že maximální rychlost závisí na schopnostech a pudu sebezáchovy daného řidiče. Přátelé, já se s váma tímto rozloučím, děkuji moc za pozornost, zachovejte mi přízeň, nezapomeňte odběr, nezapomeňte like, pokud jste na mém kanále nový, mějte se moc hezky, budu se těšit příště, díky moc a ahoj.